Vítám vás u první části mé Kerbal Space kariéry. Bude se jednat o kariéru z té beta verze, co vyšla nedávno, verzi 0.90, jak můžete vidět vpravo dole. Tak a my začneme tím, že si vytvoříme novou kariéru. V lajku si necháme původní. A nebo využijeme té nové, třeba dáme sady to černé ESO. Tak, název. Taurus, obtížnost necháme normální. Tak můžeme začít přepsat určitě. Tak už to vypadá, že jsme tady. Se zdravé, jak daleko se dostaneme a co tady z tohohle postavíme. Takové nic všude. Tak jako první kontrakt. Launch a new vessel. To bychom mohli splnit. Nějaký ten science, kredity. Jo, jak už jsem zmiňoval i v tom úvodním dílu na verzi 0.90 máme zatím aktivně, to je maximálně aktivně jenom dva kontrakty. Jo, 5000 metrů, taky nebude problém. A další si nemůžu. Takže close. Science máme 0, takže si můžeme začít rovnou stavit nějaký ten vesl. Takže si informace, ať víme, kolik vážíme, protože tady ta plošina zvládne jenom 18 tun a 30 částí. Takže tak, ať kerbík má kde vlézt. Potom to chtěl nějakou nádrž. Nechci to dělat moc velké. Protože ještě nemáme dekaplery. Padák si vezmeme taky, ať máme jak přistát potom. Zkusím to shodit do vody, protože nevím, když tam přidám ještě nějakou nádrž. Jestli si dokážu přistát. Dát ale 5000 metrů? Asi něco. Tak bychom mohli tady dát ještě... snad tuhé palivo. To už by šlo. Snad. Když tak to dáme znovu. Takže první zničíme to tuhé palivo. Potom se nám zapálí tenhle ten motor, ten by snad mohl přepálit tohle to. Uvidíme. A jako poslední padák, tady bych dal normálně dekapler za normálních okolností, ale dekaplery ještě nejsou. Takže dáváme launch. Takže nezabít ani jednoho kerbíka. Počkej, je tam Jebiraja? Je tam Jebiraja. Celkem šel na startovací runway. Teda plocha, runway mají letadla. Jak už jsem taky zmiňoval v předchozím díle 0.90, myslím, že Ivu nemůžeme dát. Jo, můžem. Jo, nejde ve vesmíru. Iva report. 5.6 science. A ono to i odešlem. Jasně, dělám to jenom. Takže zkusíme ještě jednou Iva report. Jo, a tentokrát dáme keep data. No, to by asi bylo všechno. Dali jsme board. Crew report, ale crew report bych, možná přepíšu crew report až z toho, jak budem, víš. Úkoly máme tady. 5000 metrů a... Takže jdeme na to. Start probíhá dobře. Jo, první úkol splněn a druhý snad uvidíme. Tak pokusím si to hrát bez nějakých modů, které by zasahovaly do té funkčnosti hry, třeba jako MechJab, protože tady v té verzi 0.90, co přibylo, tak potom pilot, můj Jebiraja German, by měl mít něco jako MechJab sám ze svých talentů. Sakra, tak tohle nevyšlo. Já jsem to přepálit, ale... Sakra. Zakecal jsem se. Tak kam poletíme? Jo, to bude dobrý. Nebude to dobrý. Nebude? Ne, zkracuje se to.
No jo, vždyť máme to uspané. Ups. Otevřem parák, co zbývá. Tyto kapku zrychlím, ale... Jo, dobrý. Tři kilometry. No to byl teda pokus. Ale oba úkoly splněné, takže se to dá počítat za úspěch. Spadneme téměř tam, odkud jsme začali. Ale budou výbuchy, no jak to na to narazí do země. Snad, že Brian přežije. Tak, park se otevřel. Vypadá to zatím dobře. Nepadám ani moc velkou rychlostí. Třeba to zůstane stát. To by tak nebylo špatné. 200 metrů, 100 metrů, můžeme zpomalit. Oho, tak jo, že Bera žije. Nevyšlo to sice, jak jsem chtěl. Rekord vesl. Takže první mise by byla za náma, teda první dvě. 17 Science. Peníze šly taky nahoru pěkně. Reputace a dostal i jeden exp. Tak hned se koukneme, jestli... To je tady? Jo, takže tohle to je experience. Asi jo, to nebude jako v předchozím. Ta kuráž a stupidita. Jinak statistiky zůstaly těm kerbíkům stejné, co se týče té kuráže a stupidity. Tak se to mohlo nějak lepšit. Možná bude, nejsem si jistý. Takže dva úkoly splněné. A smazat jsem to chtěl. Jo, a pokoukneme nějaké nové. Co tu máme? 15 kilometrů. To by nemělo být vůbec problém. Co máme tady? Tak to teda nevím, kde to je. Nebo co tady s těma dvěma dělat? MK16 parák. Sakra, to je ten, co používám, nebo to je ten plochý? Escape atmosfér. To je nad 70, jo. No, uvidíme mu, snad si nedávám vysoké cíle. Tak tohle už otestujem, to si myslím dokonce i teďka používal. Neotestujem, já už jsem vzal dva. Vždyť to mám splněno přece. Tady už to funguje jinak. Když já teda smazat, tak to je smazané. Nebo to můžu plnit víckrát. Moment. Aktivní. Jo, už, dobré. Já jsem asi klikl tu. Pardon, já ještě spím, na mě je brzo ráno. Takže dobrý. Úkoly jsou aktivní ty, které jsem chtěl. Jo, zpět. Výzkum. Potřebuji dekaplery. Jo, super. Takže první výzkum je hotov. A na o dalším si můžu zatím nechat zdát. Tak jo. Postavme druhou raketu, tentokrát už důmyslnější. Odpojíme tohle z to. Tak a první co uděláme, dáme si tam dekapler. Bude to bezpečnější, si myslím, že to přistání. Bez výbuchu. Tak dekapler si dáme i sem. Na nějaké přepalování nehraju. 11 000 metrů. Bude, nebude? Ještě nemám ty příčné, že? Nemám. A anténu... Já nemám ani anténu? Mám, proto. Tak jelikož snažíme vystoupat poměrně vysoko, no, vysoko.
No a pokusím se z atmosféry pryč. Takže si tady připneme i Mysterigu. Ale necháme si ho tady nahoře. Abychom o to nepřišli, protože ostatní části odhodím. A ten motor, co tady je, myslím, že ani ještě nenabíjí. Sakra, kde? Tady je. Vstup. A jo, nabíjí něco málo. Má to risknu. Dáme to semka a zkusíme to potom odeslat. Jeden uděláme v průběhu letu a druhý, pokud se dostaneme přes 70 tisíc, tak to uděláme ve vesmíru. Ale s tím se tam asi ještě nedostanu. Tak tohle by se přepálit mohlo. Co myslíte, to bude to stačit? No, to uvidíme. Takže tady první ten potom dekapler, hned jak se odpálí dekapler, můžeme zapálit motor. Potom je to dekapler pod tím a padák. Tak jo. Snad se dostaneme dál, než s první raketou. Přišla úplně ideálně, ucpal se na motor. Starou nádrží. Takže tady už vlastně žádný EVE neudělám, protože tady už data mám. Tak jo, asi na to může mít. Snad se dostaneme a splníme oboje. A když to palce začínáme. Zatím to vypadá dobře. Po tomhle by teoreticky Jebediah mohl být nějaký ten talentík. Tady jak zapnu SAS, tady tohle, tak tady by se mu měli ukázat ty ikonky, co může používat. Prosím mi zajímavé. Tak, podařilo se, ale tak. Mám jsem na to zase zapomněl. A trošku mi zaskočilo, že se zahříval i tady tenhle motor, když ještě nefungoval. Kdyby tolik tepla z toho bylo? Je to možné. Tak 5000 metrů za náma. Atmosféru asi ještě nedáme s tímhle s tím. Ale 11 000 metrů určitě. Odhodíme ještě tohle a začneme se natáčet. Přidáme, rychlost je třeba. Tak, takhle by to zatím mohlo být. Taková pěti raketka oproti tomu, co nás čeká později. Ale žebra je vypadá spokojeně. Jo, když už jsme tady, abych mohl použít jeden ten Mystery Goo. Jo, to by šlo. Keep data. A jeden zkusme použít. Tak jsme doletěli. Všechno to vlastně chtělo odeslat, že? Ano, neodešlo všechno. Tak tohle taky nevyšlo, sakra. Tak aspoň něco jsme poslali, no. Tak, já už s tím víc neudělám. Teďka nezbývá nic našeho, než asi trochu zrychlit čas. A se spojí oba. Sakra, se nedělal vůbec na tu mapu. Možná kdybych to natočil, tak ne, asi na orbitu by to ještě nebylo. Ale 200 km. To je solidní. No a zkusím ještě tady v tomhle tom prvním díle se dostat na orbitu. Uvidíme, co to udělá. Tak, zachopujeme prostě pod atmosférou. A zatím nám to jde dobře. Druhý vzlet, 4 úkoly byly celkem, 4 úkoly splněné. Tak, trošku zahřeje našeho kerbíka. Teď ochladíme. Odpalíme panák. Přesně bude do vody, ale... Vzorky z vody, jestli bych nevzal. To by mohlo jít. Počkat, vzorky vlastně ani nevezmu. A třeba nějaký IVA report, nebo crew report. Tak zkusím teď.
Je to bída. Ale možná na další věci z toho tech, který by nám to mohlo stačit. Jsme i bez elektřiny. Jo, 30 science. Tak to by šlo. Ještě kilometr, 700. Tak, budem přistávat, tohle z toho by úplně v pohodě přežije. Vykoupe se a valíme zpátky na základnu. Ještě 200 metrů. 150. 100 a půjdeme na přistání. Měkké přistání. Ještě to zrychlím. No to už bude. Ale už to. Dobrý. Tak jdeme zpátky. No uvidím, jestli splaším sebou. 39 science, jo, to je celkem, takže 10 jsme dostali. No experience. Jak to? Asi se nechce vzdělávat. Takže co tu máme? Separatron. Tady jsou nádrže. Ty si vezmem. Jo, radiál. Takže to je ten na bok, ten padák. A zkusím si vyřešit tenhle úkol. Ten by nám fakt bodl, ten je super. 59 tisíc. 30 science. Ten byl super, kdybychom ho splnili ještě teď. Takže úkoly mám. Jo, tady jsem chtěl. Toto nepotřebuju. Tady tenhle ten dekaper by se mi hodil. Mám 15 a jo, tak to mi vyrobuje. Tenhle motor je super, nežere skoro palivo a poskytne nám ten tah, co potřebujeme na oběžnou dráhu. Tak jo, to je všechno. Takže pořídili jsme si něco na aerodynamiku, tohle nepoužiju na raketě, decoupler, landing leg. To si ještě počkáme, než to budeme moct použít. To nemůžeme i teďka, ale k čemu by nám to bylo, na karbinu přistaneme i s padákem. Padák a motor, který nic nežere. Dostane nás kam potřebujeme. Doufejme. Takže Mystery Goo. No. Jo, já si vezmu asi ještě jednou. Science. Zkusme dát tady jenom jeden. Nevyvede nás to moc z toho. Stěžiště. Už to by ani nemělo moc vážit, ne? 0,15 masy. To je dobrý. Myslím, že totiž tady SAS ještě nefunguje. Jo, úkoly na jsou zapsané, dobrý. Liquid fuel. Takže kde to máme? Sakra. Já jsem se to byl přečet, to je motor. Ale nový. No tak pojď, otestuje mi tady ten. Čekám, mám potom zhodit dolů. Pokud to nějak dobře překládám. Nejsem s tím ale jist. Já si myslím, že to bude točit nádrž, no. Ale máme tu nové nádrže. Ty malé mě nebaví, v tom nic není. Takže tohle. To by taky šlo. No, bude to zajímavé. Já myslím, že tady ještě. Tyjo, to bude dlouhá raketa, pokud udělám to, co chci. Uděláme to takhle, tímhle vlastně otestujeme ten motor. Je to nějaká výška, v které se má testovat? Ne. Má to ještě v
No a dobrý. To už to dáme takhle. Dáme tu ještě jednu nádrž, já to risknu. Uvidíme, jak to půjde. Tenhle ten malý motor. A teď potřebuju dekapler. Ten v konst... jo. Tady. Moment, já už mám vlastně ty z postraní. Takže tady musím dělat takovou nudli. Pryč. Takhle. A dáme si... tři. Dejme tomu. Moment, takhle to chci. Jo. Jaká je hmotnost? 10 tun. No, myslím, že 4 tam nedám, ale že už budem těžci. Jo, budem. 25 tun, no pěkný. Ze třech... ne, to mi taky nevíde. Takže musíme dát dvě. No z toho moc radost nemám. Je to na hraně, 17,5 tuny. Dám tu už nějakou dekoraci pro aerodynamiku. Jo, to vystačí. Jo, jsem vlastně připil obě. Přes to kopírování. To je vše. Takže ještě to nějak naprogramujem. Dekaplery. Tenhle. Tenhle. A jak se to dekapleruje, tak bychom rovnou mohli použít tenhle motor. Po spotřebování tenhle nádrže se odpalit tenhle dekapler a mohl se zapalit tenhle motor. Potom je to ten a ten, postup je stejný tam. Tak jo, jdeme na to. Doufám, že se na oběžnou drahu dostaneme. Doufám, že se dostaneme z ní. Tak trochu neuvízli. No, vypadá to dost pofiderně. A drží. Pardon. Tak a půjdeme na start. Začínáme tuhým palivem. Zapneme SAS, když nevím, jestli ještě funguje. A start. Držíme se rovně. To je pozitivní zjištění. Že Barabu se to líbí, takže je v pohodě. Zkusme tu orbitu udělat na kolem karbínu teďka. Pokud nám to vyjde. Tak tohle palivo už bude spalené. Což nejspíš asi nevidím moc rád. Tak, přecházíme na klasické palivo. Na ve výšce 9000 metrů zase začnu naklánět a dost trošku vyzdávat bacha. Jak moc jsme vysoko. A to nepřestřelím jako minulý pokus na nějakých 200 tisíc. Trošku to nakloníme. Mám za to, že SAS nefunguje. Taky nemám ještě nic, co by to SAS podporovalo. Tak jak pokračujeme. Splash it down. Já ho otestoval. Teď jsem ho zhodil. Jako až svou flak na ozem nebo co? Já to překládám špatně. Však napište do komentářů, pokud se mi to nepodaří, jak splnit tenhle úkol, když tak v dalším díle bych to udělal. Tak, jak pokračujem. 20 tisíc? Byli jsem asi moc těžci. No, tahal jsem se o zbytečný motor. A nádrže, které byly hned pryč. Zrychleme, že jo? Jo. Naponil jsem to asi moc. A ten motor nemá ten tah, aby nás dostal tak vysoko. Uvidíme, palivo ještě je. No, ale my budeme na apoapsis. No tak, pojď aspoň kousek. No, myslím, že budu muset do dalšího dílu poladit konstrukci. Vykašlat se asi na to
na ten motor, protože ten má váží snad nějaké 2 tuny, myslím, nevím přesně, nevím, ale určitě je dost těžký. A jako jsem chtěl tady přemostit ještě s tím prckem a jako táhne nám to pořád, ne? Ale směr rakety je víceméně vodorovný. Když se snažím nahoru, no, když dám kolmo nahoru, tak zpomalujeme. Zkusím ještě nějaký ten Mystery Goo. Pochopitelně nic. Téměř. Jo, tady něco je. Dobrý. Dáme crew report na nějakou tu science. Keep data. Tak motor asi můžu vypnout, ať chudáka netrápím. Takže nevyšlo to, no. Je to dost těžké celkem ta beta v tom, že vlastně vy si můžete dát na tu raketu jenom určitý počet částí a ani ty části by nevadily moc, ale spíš to, spíš hmotnost. To omezení té hmotnosti tady není moc příjemné. Za kdo budeme dole? Jo, ani manévry nemůžu plánovat. Tak to je hrůza. Koukám, jestli neudělám ještě nějaký upgrade, když tady z téhle z té mise asi moc mít nebudu. Nechám ale prostě nesplnit tohle z toho. Tak, motor můžeme vypnout. Stejně spadnem. Tohle odhodíme. Ještě brzo napadá, ale jsme nějaký 6,9. No, zkusím to, zkusím dát Mystery Goo ve vodě. Ne, nebude vymýšlet. Sakra nic? Science? Něco tam bude, jak se vrátíme. Musí. Přistaneme, zkoukneme co nového. To doufám, že mi to nespadne na hlavu. Otevřu parax. To trošku zabrzdí. Dobrý. Už ho otevřel na poslední chvíli, možná by nás to praštilo. Po anténě. To by, že beda, já určitě nebyl rád. Takže to trošku zrychlím. Ta finální část netrvá tak dlouho, to přistávání. Parák se otevřel. No mám to 4x rychle, nám stejně to trvá dlouho. Na můj vkus. 100 metrů. Dobrý. Tak, až jsme stoupu na zemi. Ve vodě. Vrátíme se zpátky na základnu. Nedostali. Čebera asi zase žádný exp. Jo, Mystery Goo, crew report. Parchan jde, nechce se expit. Asi musím pokračovat dále, jako by dělat nějaké ty kroky kupředu, no. Aby z toho něco dostal. Takže teďka jsem chtěl... Jo, úkoly se nechám aktivní. Doufám, že někdo napíše. Teď to je splněné. Moment. Já ho mám otestovat. Takže otestovat ho... Já musím mít splněný karbín a splash it down. A v tu chvíli ho zapnout. Tak to nevím, jak to dám teda dokupy. Tady na stavbu letadel. Jo, tak na tom ještě nebudu, mám 80 tisíc, tak na to se zkusme upgradeovat. 210 tisíc, 202 tisíc. Mission control. Po upgradeu budeme mít most 7 aktivních misí. To by se hodilo. A nebo si zven... Jo, dáme tohle. Takže v dalším díle se můžete těšit na... větší a těžší rakety.
Jo, dám to. No, se nám to i zvedlo. Zvětšilo teda tak, to jsem chtěl říct. No a ještě to si vyzkoumáme později, bude tohle to za 32 tisíc. Jinak tady asi jen tak na něco mít nebudu. Ale jo. Tak beru zpět. Takže já můžu mít maximální limit science 100, no. Potom je to 500. Jo, a můžu dělat ju. Zajímavé tady tohle s to upgradováním. Ale celkem pozitivní. Ta kariéra se protáhne a vidíte i postup. Postup vašich kerbíků a celkový postup ve hře na vaší základně. Tak jo, díky moc za sledování mého prvního dílu ze hry Kerbal Space Program, z kariéry, kterou určitě budu pokračovat. Videa by měly vycházet snad pravidelně, když teďka přes svátky moc nevím. Každopádně po novém roku by to mohlo být, že každý den jedno video. Snad budete s tím spokojení. Jestli se vám video líbilo, dejte palec nahoru. Pokud nemáte a chcete, tak odběr, ten mě určitě potěší a u dalšího dílu se mějte. Zatím čaute.